Čus, já jsem zpět s novým videem. Jak jste určitě poznali, tak jsme letos poprvé na našich skokách v Lipčicích nad Vltavou. A dneska bude první den, kdy to tady začneme dávat dokupy a doufejme, že relativně brzo bychom si tady mohli taky letos poprvé zajezdit. No a vypadá to, že ty skoky to přežily docela dobře, tu letošní zimu. Všechno to zůstalo zakrytý, což je základ. A jak jsme na to tak koukali, tak všechno to vypadá docela dobře. Takže dneska se do toho pustíme, začneme s tím prvním skokem, začneme s dopadem a zítra bychom tady měli mít bagr a budou tady probíhat nějaký změny, tak to vám ukážu potom. Takže jdem na to, jdeme něco dělat. Takže jsme zpět a v podstatě za ten první den jsme stihli tak nějak nahrubo vyšejpovat ten první dopad, takže teďka budeme víceméně čekat, až na to, až to trošku ještě vyschne, potom to došejpujeme nějak dočista a tohle to by snad neměl být problém. Kluci včera lehce našejpovali ten první odraz, já jsem tady bohužel nemohl být, byl tady bagr a ukážu vám, co se tady hlavně změnilo a vlastně na čem tady teďka budeme nejvíc dělat. Taková největší změna proběhla tady za tím druhým skokem do kůry. Dřív jsme měli ten rozjezd na tu lajnu zpátky tady u toho stromu a trošku jsme to posunuli dál. Já jsem tady včera nemohl bejt, takže to obstaral všechno Teo. Takže teďka to vypadá tak, že ten rozjezd bude o kousek dál. Tady by měla být docela velká taková boule na srovnání a potom budeme pokračovat dál na tu lineu, tak v podstatě jak byla předtím. Je tam ještě nějaká změna na té spině vzadu a to vám ukážu později. Takže dneska takový první úkol bude nějak dát do shapeu tuhle tu část vlastně, to znamená ten rozjezd. Tady z toho uděláme takovou nějakou lehkou klopenku a potom tamhle tu velkou bouli. Takže to už se do toho pustil a jdeme do práce.
Ale je to zhruba týden, co jsme tady byli. Potom nás trošku překvapilo ještě to chladné počasí a to, že vlastně nasněžilo minulý týden. Ale teďka už to vypadá fakt dobře, ty teploty jdou nahoru a je krásný sluneční počasí. Takže dneska budeme pokračovat, jsem tady dneska s Hugo Novákem. A v podstatě ten první skok máme našejpovaný, tam čekáme, než to vyschne. Dneska budeme připravovat ten druhý dřevěný odraz, musíme ho usadit na místo a připravit si tohle, to by mělo být docela rychlý. No a potom samozřejmě pokračujeme na té zpáteční lajně, uvidíme, kolik se toho stihne zvládnout. Já už jsem tady našejpoval ty tři boule, takže dneska uvidíme, jestli na to zbyde čas, budeme pokračovat i na ten první skok a dál. Fakt doufám, že zítra budeme jezdit a tady před tím prvním odrazem, který je samozřejmě hliněný, tak máme trošku měkčí, vlhčí místo takový, takže snažíme se tomu trošku pomoct a navíc jsme tady měli nějaký dřevo, kterého jsme se chtěli zbavit, takže jsou to dvě mouchy jednou ranou a doufejme, že tohle zafunguje a že zítra to tady bude suchý a že se to bude dát v pohodě nějak jezdit. Hrobáry! Tak jo, dneska už je sobota a dneska je určitě ten den, kdy tady bychom měli poprvé jezdit. Ten první skok už je docela pěkně vyschlej, ten oheň na tom odrazu super zafungoval, takže tam je to teďka tvrdý, chce to už jenom lehce přešejpovat. Včera nám přijeli pomoc ještě kluci ze Suchdola a udělali tady docela velký kus práce, takže dokonce i tady ten začátek té lajny zpátky bychom měli být schopni jezdit. Samozřejmě ta spina kvotr, to ještě bude chtít nějakou práci, ale vlastně chtěl jsem ukázat v tomhle tom videu, nebo většinou se to snažím ukazovat, i trošku něco z toho zákulisí a tady byl ten úmysl, ten, abyste viděli vlastně, kolik práce zatím je, která normálně není vidět vlastně. Byl jsem tady i nějaký dny, kdy jsem vůbec nenatáčel a je to opravdu dost práce to pozimně jenom rozjet v podstatě ty stávající skoky, vůbec nemluvím o tom, když se staví třeba ještě něco novýho. A já osobně mám velkou úctu, velký respekt ke všem lidem, kteří mají nějaké svoje skoky, o který se starají, který stavějí a tak dále, protože je zatím spoustu úsilí, spoustu času a myslím si, že si to zaslouží velký respekt. Takže já jdu ještě něco dělat a těším se na to, že dneska odpoledne si tady konečně poprvé v letošním roce zajezdíme. Yeah. A musím říct, že překvapivě to jezdí docela v pohodě, je to samozřejmě trošku měkčí, takže jako není to ještě úplně super, ale jezdíme a to je nejdůležitější.
hustě. Juuu. Hele, ty malý skoky jsme pojezdili, docela dobře to funguje, samozřejmě je tam ještě hodně práce, jak jsem říkal, ale i tak bomba. No a teď je čas samozřejmě vyzkoušet i ty velký skoky. To jo, tady teda nějaký schody chybějí, takže ty kráso, to teda ještě bude chtít nějakou opravu. Tak jo, tak pojďme zkusit. A tady je to samozřejmě taky znát. Skoky jsou trošku měkký, navíc dneska docela fouká, takže není to úplně ideální, ale jak už jsem říkal několikrát, pořád je fakt brzo a mám z toho velkou radost, že vůbec to jezdíme. Tak tohle to bylo opravdu takový první úplně decentní ježdění, ale mám fakt radost, že jsme to tady rozjeli. Rozhodně je tady ještě spousta práce, ve které budu pokračovat v nějakých následujících dnech a týdnech, ale vlastně koukal jsem na to, že loni jsme jezdili až úplně na konci března, takže teďka máme nějaký 2 týdny náskok, takže to je super. Já doufám, že vás to bavilo, že jste si i z takového videa něco vzali a budu se samozřejmě těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a zatím čus!